Hele, co děláš 11.5.? 11.5.? To je víkend, ne? No, tak to budu dělat asi to, co vždycky. Ležet v posteli a koukat na seriály. Mám jich dost rozkoukaný, tak s ním chci trošku hejbnout. Ne, počkej, to nemůžeš. Víš, co je 11.5. za den? Sobota? Jo, je to sobota. Ale víš, co se ten den bude dít? Začnu konečně koukat na Hru o trůny. Ale ne, bude svět knihy a jsem spojená Humbug Stage. Humbug co? Humbug Stage a svět knihy. Počkej, neříkej mi, že nevíš, co je svět knihy a Humbug Stage. A to je jako co? Svět knihy je ta největší a nejlepší knižní akce v České republice. Když teda nepočítám Humbug, ale Humbug právě tam bude jako Humbug Stage, takže vlastně dvě boží knižní akce na jednom místě a v jeden den. Hele, zpomal, frérko. Hezky si nadechni a v klidu mi vysvětli, co ten svět knihy a ta Humbug Stage je. Jak jsem řekla, Svět knihy je obrovská knižní akce, která se každoročně koná na výstavišti v Holešovicích. A v Průmyslovém paláci tam můžeš najít prakticky všechna česká nakladatelství, některé možná i zahraniční, a můžeš si od nich koupit různé knížky za skvělé ceny a některé i ve výprodeji. Minulý rok jsem tam ukořistila Fantastická zvířata a kde najít a Harryho Pottera a prokleté dítě v angličtině a za poloviční cenu. A to se fakt vyplatí. No jo, ale to jsem mi popsala, co je svět knihy, ale co je to za Humbug Stage? Humbug Stage je akce od festivalu Humbuku, který se bude konat ale až na podzim, ale aby jsme si tak nějak zkrátili do čekání do října, tak se právě koná v květnu Humbug Stage takhle na světu knihy. A to ta Humbug Stage bude jako mezi těma stánkama s knížkama? Ježiš, co blázníš, tam by se nevešla. Humbug Stage bude obrovská, stejně tak jako minulý rok. Bude venku, mimo vlastně ten průmyslový palác, bude v bývalé tiskárně na vzduchu, na gauči ve Stromovce. Bude to takové obří pódium, takže určitě to nepřehlédneš. Aha, aha. A co se tam na té Humbug Stage bude dít tak zajímavého, že kolem toho děláš takový humbug? No tak kromě toho, že jsem se stala ambasadorkou Humbuku a budu tam se někde pohybovat, tak tam můžeš potkat ještě další ambasadorky Humbuku a další lidi, co vlastně dělají do tohoto knižního průmyslu a do téhleté knižní komunity. No a kromě toho tam bude taky na Humbug Stage připravený program. První tam budou vlastně tři překladatelé vyprávět o překladu fantasy knížek. Budou říkat o různých zapeklitostech, které se právě ve fantasy knížkách objevují. Potom tam bude debata na téma různé formy knížek, protože v dnešní době už nejsou jenom papírové, ale právě můžeme poslouchat i audioknížky nebo číst e-knihy. Právě o tom se tam bude diskutovat. Potom tam budou tři cestovatelé, kteří budou vyprávět o tom, jak cestovali, o svých dobrodružstvích a budou radit, jak cestovat a jak necestovat. Ale na co se těším nejvíc já, je debata na téma největší knižní záporáci. Protože záporáci jsou opravdu nejlepší a já se těším, koho vybereme jako největšího záporáka, protože tam bude dokonce anketa o to a bude se tam hlasovat. Tak to je snad jasný, ne? Kdo je největší záporák? Jasně, že Voldemort z Harryho Pottera. Tak to říkáš, protože jsi kromě Harryho Pottera nečetla pořádnou knížku s pořádným knižním záporákem. Kdo říká, že jsem Harryho Pottera četla? Stačí filmy, ne? No když myslíš. Ale ať už si Harryho Pottera viděla, anebo četla, tak pro všechny milovníky Harryho Pottera tam bude celý den program od Potterfanů, kteří budou zajišťovat různé soutěže, kvízy, různé akce, kde budeš moct vyhrát různé právě věci s Harry Potterem a celé to bude právě laděno do takového toho Harryho Potter stylu. Počkej, vážně? No jasně. A co se tam ještě bude dít? No, ještě tam budou mít besedu mladí čeští nadějní autoři Petra Slováková, Jan Tomeš a ještě nějaký Pavel Bureš nebo Bareš. Budou vyprávět o tom, jaké byly jejich začátky v psaní, co napsali o jejich knížkách a budou předávat nějaké zkušenosti. Jo, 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 Pavel Bareš, ten napsal nějaký strašně úspěšný projekt Kronos, nebo tak něco? No, nějaký projekt Kronos napsal, jo, jo. Teď mu myslím, že bude vycházet druhý díl. Tak to je hustý. Jo, asi je fakt nějaký dobrý. Hele, ty jsi ten projekt Kronos už četla? No, já jsem ho ještě nečetla, ale tenhle rok to určitě napravím. Ale abych nezapomněla, tak na té Humbug Stage se bude ještě vyhlašovat literární soutěž, kterou pořádá Fragment. Jmenuje se to Hvězda Ignoustu. A tenhle rok to vyhrála Kateřina Šardická se svou knížkou Zmizení Sary Lindertové. A všichni, co to zatím četli, říkají, že je to naprostá bomba. Já se na tu knížku taky strašně moc těším. A určitě tohle si nenechám ujít, tenhle ten křest knížky. No, jako zní to celkem zajímavě. Takže tam se mnou půjdeš?
No, ještě si to rozmyslím, musím přece jenom dokoukat ty seriály, že jo, takže nevím. No, tak kdyby ses to rozmyslela, tak mi dej vědět. Ale hlavně sleduj na Facebooku Humbug a Humbug Stage a dej tam aspoň, jako, že tě to zajímá, přešti si pořádně program, ať víš, na co by si chtěla jít nebo ne. No a kdyby jste měla zájem, tak mi dej vědět. Jasně. Tak já už asi půjdu. Čau. A co vy? Chystáte se na svět knihy a na Humbug Stage? Dejte mi určitě do komentářů vědět a sledujte facebookovou akci Událost Humbug Stage. Odkaz máte dole v popisku. Tak se mějte hezky a já doufám, že vás tam uvidím. Jakže to říkala? Humbug Stage, Facebook? Humbug Stage. Zajímavé.